mráže 8 mm, stejný náboj jako do svých pušek Mannlicher a měli vodou chlazené, i když to, co vidíte u představitelů Rakouskáků, nejsou to kulometry, jsou to kulometry Maxim, ale nemají ani štíle, mají právě imitovat kulomet Schwarzlose. Tyto kulomety pak byly používány ještě dlouho v té válce a naše armáda je měla až do roku 1938, de facto do obsazení. Vidíte, nové rakouské síly provedly na levém křídle provedli obchvat